Milí přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 7. kapitole, kterou jsme zasvětili pravděpodobnosti. První odstavec této kapitoly se nazývá Alea jacta est, tedy česky kostky jsou vrženy. První pododstavec prvního odstavce má název Trochu historie. A ve druhé části prvního pododstavce se budeme věnovat francouzskému právníku a matematiku 17. století Pierre de Fermat, který měl velký vliv na vznik teorie pravděpodobnosti. Takže Pierre de Fermat se narodil 17. srpna 1601 v Beaumont-de-Lomagne a zemřel 12. ledna 1665 v Castres. Pocházel z rodiny obchodníka s kůžemi z městečka Beaumont-de-Lomagne. Přesné datum jeho narození není známé. Udává se rozmezí mezi lety 1590 až 1608. Je nutno uvést, že práva studoval na třech univerzitách a vystudoval je až ve 30 letech. Nejprve získal titul bakaláře občanského práva na univerzitě v Orléansu, pak odešel studovat na univerzitu v Toulouse. V roce 1620 krátce studoval ještě univerzitu v Bordeaux. V roce 1631 si pak, jak bylo tehdy zvykem, koupil funkci soudního rady u soudu v Toulouse. S tím také si koupil šlechtický titul. Na společenském žebříčku stoupal, navzdory tomu, že na něj jako na líného a nedbalého soudce byla řada stížností. 7 let byl v občanskoprávním senátu, pak 14 let ve vyšetřovacím senátu a jako nejvyššího postu dostal členství v trestním senátu na závěr své právnické kariéry. Tady je portrét Pierre de Fermat od Roberta Lefebvre s tím, že z 19. století, takže je otázkou, nakolik je věrný. Pierre de Fermat se oženil s dcerou jednoho kolegy od soudu a měl s ní 5 dětí. Jako právník se živil, matematikou se zabýval jen jako amatér pro vlastní potěšení. Přesto dosáhl vynikajících výsledků hned v několika jejich oblastech. Ze svých objevů se radoval, netoužil po prestiži a slavě, proto za svého života publikoval jen jediný rukopis pod tajemnými iniciálami MPEAS. Jejich význam zůstává nevysvětlen. Nejstarší Fermatův syn Clément Samuel se ujal otcova duchovního dědictví a v letech 1670 a 1679 publikoval výběr z jeho matematických a přírodovědeckých úvah. Podobně jako řada jeho současníků v 17. století, i Fermat nalézal inspiraci při studiu knih, které se dochovaly z antických dob. Jeho velký obdiv budili zejména spisy 4 starých řeckých matematiků Euklida, Archiméda, Apollonia a Diofanta. Už na univerzitě Bordeaux kolem roku 1620 dohloubky prostudoval dílo Françoise Vieta. Před rokem 1636 napsal práci Ad locos planos
Ezolidos Izagoge, český úvod do rabinných a tělesových míst, která kolovala v opisech. V ní aplikoval větovou obecnou algebraickou symboliku na problematiku studovanou Apoloniem, zejména na přímky kružnice a kuželosečky. Položil tak základy analytické geometrie. Fermat a René Descartes vytvořili analytickou geometrii nezávisle a prakticky zároveň. Ale Fermat své výsledky jen zřídka publikoval, tak mnohdy přišel o prvenství. Navíc se Fermat přidržel větovy těžkopádné symboliky, tudíž je snadnější studovat Descartes, a také proto je René Descartes uváděn jako zakladatel analytické geometrie. Podobně tomu bylo i s jeho studiem křivek, při kterém se těsně přiblížil k vytvoření integrálního a diferenciálního počtu. Podařilo se mu odvodit metodu získání maxim a minim funkcí, která byla po matematické stránce špatně, ale která fungovala. Používal metody, které fungují, aniž by věděl proč. Další významný Fermatův přínos spočívá ve studiu pravděpodobnosti. Touto otázkou se zabýval už mládí společně se svým přítelem Blaisem Pascalem. V roce 1653 Pascal narazil na tento problém znovu, když ho jeden známý, Rytíř de Mer, požádal, aby odhadl šanci na vítězství při hře v kostky. V následujícím roce si Pascal s Fermatem vyměnili sérii dopisů, ve kterých se fakticky zrodila teorie pravděpodobnosti. Inspirovali tím řadu dalších matematiků a nový obor, u jehož počátku stojí hazardní hry, byl na světě. Na ryci uvedeme jedno velké matematické téma, a to je velká Fermatova věta. Při studiu jednoho antického spisu Diophantovy aritmetiky 3. století našeho letopočtu Fermat napsal na prázdný okraj vedle textu větu, která říká, že rovnice x na n plus y na n rovná se z na n nemá žádné řešení množině kladných přirozených čísel pro přirozená čísla n taková, že n je větší než 2. Dnes se tato věta nazývá velkou Fermatovou větou. Poznamenejme, že pro n rovno 2 existuje řešení, například 3 na druhou plus 4 na druhou se rovná 5 na druhou, že? 9 plus 16 rovná se 25. Pro n rovno 3 nebo větší už žádné takové řešení nalézt nelze. Na této větě by nebylo samo o sobě nic špatného. Je to prostě jen jedna z mnoha hypotéz v teorii čísel. Jenže Fermat vedle textu ještě připsal. Našel jsem úžasný důkaz tohoto tvrzení, ale nevejde se mi na tento okraj. Když zemřel, v jeho pozůstalosti nebyl zmíněný důkaz nikde nalezen. Od té doby jeho poznámka mučila nesčetné generace matematiků. Všechny ostatní Fermatovy hypotézy byly mezitím dokázány nebo vyvráceny, ale jeho velká věta vzdorovala všem pokusům mnoha generací matematiků. Stala se z ní jedna z největších matematických záhad a milovníky čísel přivedla k sebevraždám a soubojům. V roce 1908
slavná Göttingenská univerzita v Německu vypsala odměnu 100 000 marek pro toho, kdo důkaz velké Fermatovy věty nalezne. V červnu roku 1993 se přihlásil anglický matematik Andrew Willis z Cambridge, ale už v prosinci téhož roku oponenti odhalili v jeho důkazu chybu. Willis poté spolu s dalším matematikem Taylorem provedl opravy a předložil novou verzi důkazů. Zabývá víc než 200 stránek složité matematiky a prozatím se zdá, že je skutečně v pořádku a Willis získá slíbenou odměnu. Hádankou zůstává, zda Fermat tenkrát opravdu v duchu nalezl nějaký geniální důkaz, nebo zase jen spletl. No a teď si uvedeme ještě takovou českou stopu ve velké Fermatově větě. A to je velká Fermatova věta ve filateli. Známka České pošty k světovému roku matematiky, který byl rok 2000, s vyobrazením velké Fermatovy věty, se symbolickým vyjádřením její formulace i jejího vyřešení. No a tady je známka, podívejte se na ní. Je tam uvedeno, že Pierre de Fermat ji formuloval v roce 1670 a Andrew Willis ji vyřešil v roce 1995. Vážení přátelé, zatím vám děkuji za pozornost a před námi je ještě pokračování prezentace týkající se Pierre de Fermat.